To je ono, takhle, tak to je ono, já jsem drak. Antonie, to je zvláštní. Odkud a kam vlastně směřujete? Myslím, že od břehu ke břehu. Nebo vy to snad, slečinko, vidíte jinak? V tom se přeci shodneme. Ale je noc. Kraj leží v jejím oparu, vše je nezřetelné, bez jasného ukotvení. To za vámi jsou kabiny, že? Stavení marbu, když budete si vrát těmi větší. A vy jste čekali na sklenici? Už vím. To za vámi je smutný vám města, kde někdo zemřel, nebo je netačil, dlouho se nesmál. A vy vezete oheň. Naději! Oho, naději to jistě je. Kdyby to nebyla, asi bych už ležel na kavalci. Oh, ten proud mi nějak bere. No, tady vprostřed je to trochu dravější. Skoro vás nevidím. Nemáte bílý šátek? Ne. A konečně je můj cíl plavby zřetelný. Mávejte, mávejte. A dále bylo ticho, ticho. Jen bydlo tiší dělalo svou práci a Arnošt tak dál drkotal pod vrbičkou. A teď asi mám problém.